Areál hasičské zbrojnice v Rychvaldě ožil s grillfestem a neb rozloučení s létem. Pořádá to sbor dobrovolných hasičů Rychvald a spolek Náš Rychvald a partnerem je také město Rychvald. Město se víceméně podílí jenom malým příspěvkem na takovou tu ohňovou show, jak tady paní předsedkyně předtím řekla. Jsme rádi, že se ta akce děje, protože v době covidu prakticky veškeré akce nebyly a myslím si, že lidé to uvítají. Místo konání prošlo v nedávné době zvelebením. Děláme to vlastně na teď nedávno zrekonstruované hasičárně, takže si aspoň každý prohlédne, jak ta rekonstrukce dopadla. Jak už název napovídá, k ochutnání bylo mnoho grilovaných specialit. Účastníci mohou ochutnat různé grilované speciality od kýty, špízu, klobásky, grilovaná kuřata, grilovaný hermelín, Červený kříž připravil palačinky s grilovaným ananasem, takže nabídka je pestrá. Doprovodný program se pak nesl nejen v hasičském duchu. Pro dnešní den jsme si připravili ukázku pro občany požárního útoku. Předváděli to naše děti. Vlastně jsme klasický požární útok, místo terčů jsme měli vlastně domeček připravený, který děti vlastně jakoby uhasili. V rámci hasičské ukázky byli zapojeni i nejmladší členové sboru, kteří sklidili zasloužený potlesk. Velmi užitečná byla možnost zkusit si zásah první pomoci na figuríně. Takže děti si u nás můžou vyzkoušet resuscitaci, složit si kostru, máme tu i pro malé děti nějaké omalovánky a všechno si to k nám můžou přijít vyzkoušet. Organizátoři mysleli také na živou hudbu, která zahrála k tanci i poslechu. Pořadatelé ocenili zájem lidí a tak věří, že se v budoucnu uskuteční další ročníky. Myslím si, že ano, že ten zájem určitě je a lidem zatím chutná, všichni jsou spokojeni, s kterýma jsem mluvil, takže určitě dobrá akce a možná do budoucna v ní budeme pokračovat. Výborný hermelínek grilovaný, perfektní. Dobré to mají a velice pěkné to tu je. Je to moc dobré. Už jsme vyzkoušeli některé jídlo z některých stánků a teď budeme mít další. Jo, chutná. Je to dobré. Dal jsem si guláš a krkovičku. Z Rychvaldu Markéta Plačková.